Ahoj párci, já vás vítám ze sluné dnešní Magenty, nebo jak se to čte. Jsme někde tady v Itálii. Tady to město, kde jsme teď, tak se jmenuje Magenta. My jedeme sem takhle domů na to. Je to zhruba ještě nějakých 350-400 kiláků. A hnedka vám musím říct, co jsme udělali včera za fail. Jak jsem říkal, že jsme kupovali ten měnič, tak 150 by měla prý stačit. Tak nestačí. Pípá, že se jako přehřívá nebo něco a prostě nejede z toho dron ani notebook. Takže už jsem z toho takový špatnej a už jako říkám, že prostě půjdu fakt tady do toho, jak jsme tady teďko spali. Tak jsme u takovýhleho centra tady na ten prostě pro kemperský věci. Takže tam půjdem, vemu všechno, co potřebuju, aby to prostě splňovalo, aby se na to koukli. Řeknu jim, jaký máme panel, baterky, tohleto a aby to hlavně fungovalo. Protože už jako jsem z toho nešťastný, protože potřebuju nabíjet, ne tady prostě jako furt přes USBčka je tohleto, protože potřebuju stříhat videa a tady přesto to prostě nejde, takže jsme vyhodili nějakých kolik to stává, nevím, 35 euro, ne, nebo kolik. No, takže 35 euro jsme vyhodili. Takže jsem z toho nešťastný. Další věc, kterou teďko ještě chci udělat, tak jsem vám chtěl ukázat. Nejspíš nám přibrzduje lehce tohle kolo. Pravý. A jsou hrozně špinavý ty kolo, takže bych to chtěl z toho dostat. Už jsme to dělali jednou, to jsme měli najet nějakých 700 kiláků. Teďko máme ještě jednou tolik. A je to zase celý černý, takže to bych chtěl, že to pak jako nepůjde z toho dolů. Takže to bych chtěl udělat. No a potom se vydáme teda do toho centra. Pošéfit ten měnič. Tak my jsme byli teda tady v tom karavan centru. Jsem z toho takovej nějakej, protože plno věcí tam mají, na jako pro kempry a tohleto. To je jako dobrý, ale mají tam i spoustu těch měničů. Jenomže, když jsem se chtěl zeptat, jako anglicky, co a jak, jako který by nám doporučil, vzal jsem si ty nabíječky, všechno, tak nikdo tam nemluví anglicky. Jo. A jenom jeden tam mluvil takovou jako hodně lámanou angličtinou. To jsme se tam museli k tomu dopídit úplně. No a teďko se tam bavili italsky, jako a nám to tak jako přišel trošku, jako když se domlouvali, jako úplně, tak ho poděláme prostě, jako že to, že neví, jako o co jde vůbec a tohleto. No a pak nám doporučil na to konto ten nejdražší měnič, co tam mají, 1000W se sinusoidou nějakou. Což se mi zdá jako totální blbost, tak jsem volal ještě Martinovi Koučevovi, jestli neví, s nomadem.cz, ten jakoby něco mi poradil, ale taky úplně nevěděl, tak jsem psal potom na skupinu na Facebooku, tak doufám, že nám poradí, protože jako 1000W měnič se mi zdá za 300 euro trošku moc, jako jo. To jako je úplně zbytečný, si myslím. Nehledě na to, že jsme utratili už jako nějakých 38 nebo kolik stál euro za ten 150W, který nám je úplně k ničemu teďko. Můžeme přesto nabíjet možná tak telefon přes USBčko. Takže to je jaksi k ničemu, tak jsem zvědavý, kdo se tady vyjádří, jestli má nějakou zkušenost, protože už zase nechci kupovat nějakou blbost úplnou a zase nechci úplně přeplatit jako ten měnič, takže ještě chvilku počkáme a pak vyrazíme na cestu, protože tohle to mě fakt totálně ubíjí, jako mě řešit to tady to na cestě. A opravdu nevyplatí se úplně šetřit tady na těch věcech zase, když jsem koupil takový čínský od kámoše tamhle, tak ten se rozbil hned, takže to není úplně dobrý a zase to úplně poddimenzovat nebo já nevím, tak to taky není úplně dobrý, no. Takže včera všichni říkali opravdu, že 150 bude stačit a nestačí, takže je to průser, no. Hoši, doufám, že to půjde, protože tohle má turbo cooling. Jaký? Nevím. Tu? Profi.
nejde. Nejde na nuk. Happy face, happy face. Tak měníš sám teda funguje. Zatím to vypadá, že funguje, doufám, že tomu i tak bude nadále. Vzali jsme teda s tou sinusovkou, je to lepší pro tu jako citlivou elektriku a tak, takže snad to bude dobrý. Jinak já to teď budu teda namontovat tady na tu, jak jsem měl ten předchozí. Tady prostě takový jako pracovní to, no, takhle na cestách. Takže to jdeme udělat a bude to cajk. Tak, už to vypadá, že to valí, je to přidělaný. Takhle, krásně. A tady nabíjí, svítí to, ono to asi neuvidíte na to foťáku. Každopádně to jede. Já jsem velice rád a můžeme pokračovat v cestě konečně. Sice to stálo dohromady 130 euro, ale jede to. Máme šťávu, snad to i vydrží, doufám. Takže můžeme nabíjet počítač z drona a můžeme konečně začít stříhat videa. Tak my si tady jdeme nakoupit do nějakého centra. Jdeme si tady nakoupit nějaké jídlo a potom razíme dále na cestu, takže vás máme sebou na nákup, co si koupíme. Hej. Něco si vybere. Pěknýho. Saudi. Šrumek za pár let. V matýsku. Tak teďko jsem vzal blbou odbočku a musel jsme zaplatit nějaký vjezd euro 50, prostě já nevím, jestli tady nějaký most nebo něco. Tak to jsme musel zaplatit, jinak nebyla cesta zpátky. Takže to jsme zaplatili a ještě na nás nějak jako blikal, že máme něco na střeše, tam opravdu něco máme. Vezeme tam grill, který je úplně totálně prochcanej, protože v tom igelitu, co to vezem, tak já vám to ukážu. Takhle tady nahoře. Au, au. Takhle tady nahoře je takovýhle odkládací prostor, o kterém moc lidí jako neví. Do takhle to, třeba kamionáci to vidějí, ale jako ono je to dost těžký, jo, tady to prostě ne to, ale jako bylo to z toho válo, že se to roztrhlo, takže to nebylo úplně jako asi zřetelný, že jako o tom víme. A že to je v pohodě, takže to tady uděláme tady na cikačku, tady jsme byli, dostávečka a pokračujeme dále v cestě, směr Monaco, máme to ještě 289 kila, teda 6 kilásků a jedem. Tak kluci, teďko tady řeším docela jako problém, protože jsme jeli po dálnici, navigace nás navedla jako na dálnici a něco jsme zaplatili. Ale prostě tady to bychom prý, teďko co jsem se ptal tady paní, my už jsme vyjeli z té dálnice a tohle se bychom neměli mít a nic jsme neplatili. Bylo tam červený jakoby světlo, to pak zhaslo, závora tam žádná nebyla, tak jsem to projel. Ale teď se jdu zeptat, jestli to je mám jako nějak zaplatit, protože já jsem mačkal i to tlačítko jakoby help. Tam se mi nikdo ozval, ale mluvil jenom italsky a samozřejmě nerozumím ani slovo, takže jdu se zeptat tady do bílého baráčku kouzelného, jestli to jako mám nějak zaplatit, protože by to prej storína mělo být nějakých 2,50, takže
jako radši bych to rád zaplatil teď, než aby mi potom přišlo jako pokuta domů, no. To by asi nebylo úplně dobrý. Takže jsem zvědavý, jak to dopadne. V kouzelném baráčku byla jedna paní, která uměla jenom anglicky slovo ticket, takže ticket jsem jí dal, obsal si číslo tady, dal jsem jí 2,70 a snad to bude v pohodě, a ještě jsem jí nadiktoval značku a řekl jsem jí, že máme yellow card, tak snad to bude dobrý, jo. Doufám, že mi nic nepřijde domů, protože by to bylo asi docela mastný, si myslím. A my teda jedeme ne podle velký navigace, ale podle Waze to zkusíme. Možná se ještě zastavíme tady v Mekáči. Vypadá docela dost jako slibně. No a jako... Už nechci z Itálie vidět ani nic, no to jako... Už mě to docela nebaví tady. Takže my jsme to dneska teda zakempili tady na spotu, co jsme našli na Park Fortnite aplikaci. Vypadá to takhle asi, je tady takový velký most. Jsme ve městě Kunoa nebo něco takovýhleho, jako v té Itálii. Jsme 150 kiláků od Monaka nebo nějakých 130. Tam dojedeme zítra, protože opravdu dávat denně 350 kiláků nebo 400, tak je to docela náročný, fakt nejsem úplně tolik vyspalej. Takže já jdu ještě teďko stříhat video a to by bylo asi teda všechno. Jinak samozřejmě nezapomeňte mě sledovat na Facebooku, na Instagramu, na mojem webu, kde dáváme fotky a nějaký článek vždycky, takhle z cest, kam jedeme, protože ty fotky na ten Facebook úplně nejdou všechny. Jinak samozřejmě bych chtěl poděkovat našim sponzorům, který jsou tady všichni vidět, Autoservis Chlouba, Volkswagen užitkové vozy, Video King, díky nim můžete vidět vlastně záběry z dronu, Caravan Plus SRO, díky nim můžeme stříhat vlastně videa a tohleto, protože čerpáme vlastně sluneční energii, kterou přeměníme na elektřinu, díky nim. Takže to je velice dobrý, takže jsme nějakým způsobem nezávislí tady na tom. Potom jak na auto.cz, rozvody, nějaký náplně do auta a takhle, a v neposlední řadě BB Company, s kterýma spolupracuju už delší dobu, což jste mohli vidět, že mi polepovali Passata, takže ty dělali i tady ten polep na to auto. Takže to by bylo všechno pro dnešní video, mějte se hezky a já se na vás těším zítra, neboli další díl série Párci na tripu, takže mějte se hezky, ahoj.